Jsi připravený na porážku? Kámo, jsi připravený na porážku? Přestaň se dopovat těma čokoládama. Přestaň se dopovat těma čokoládama. Tak. Čekáme, jestli se to rostou, jestli se to rozběhne. A jdeme na to. Jo, vypadá to, že to běží, takže to je super. To je super, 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 super. Doufám, že to poběží naprosto plynule a normálně. A že nebudou nějaký problémy. Tak, takže paní už nám tady dopíše. Už nám nevypíše. A neblaskej. Takže ještě jednou ahoj, já vás tady zdravím. Tak, kde mám ovladač? Jsme ukázali ovladač. A hrajeme zase na Xboxu. Dáme zase jenom pár mačíků na chvilku. Tak ono, uvelep se, ať je můžu dát pořádnýho gola. Tak, už jsi pozdravil? Ne. Tady je kamera. Budeš zase říkat něco na konci? Ne. Víc na hlas, jo? Ne. Ne. Tak, za co jsi to teda vybral? Dallas. Tak jo, tak počkej, já si dám. A ty si dáš nějaký zvláštní drezy, ne? No. Taky neznám. Lidi, co si mám dát? Já si dám San Jose Sharks. Ale jak to tam píšou? Co tam píšou? Někdo tam píše, kolik ti je? Kolik ti je? 7. A sedni si k tomu pořádně, ať se nehrbíš. No, tak... Co se děje? Když jsem ti to vypodestlal. Ukáž? Ty to máš až do záru? Já jsem tady utiskovaný. Na židli. Dřevěný. Mě prdel bude bolet. Tak. OK, tak jo, jdem na to. Tak ať vyhraje ten lepší. Počkej, já nemůžu mít bílý, počkej. Tak který si vezmeš? Tenhle? A tak já si dám... Ty jsi vůsáč. Já jsem pořádně vůsáč. Já si dám černý. Já budu černý. Lidi, na začátku my plánujeme, že bychom si spolu rozjeli v jednom týmu, co jsme to říkali? Stanley Cup. Jo, Stanley Cup. Vybereme jeden tým a zkusíme společně vyhrát Stanley Cup. Co na to říkáte, že bych z toho se stříhal nějaký kraviny? Byli byste pro? Co je? No, protože... Já jsem to měl zmažu. Tak jo, jdeme na to. Big Joe Thornton's on the ice as we get ready for the opening draw. No surprise as he's played over 1200 Cože? Games at the NHL level. Almost always in the starting lineup. Can he generate something from there? Pozor, už mi utočí! A backhand shot. Tak tohle to bylo neskutečný. Pojď. Loose puck brought in by Joe Pavelski. Kde seš? No, ty mi dáváš, ne? Loose puck, můj. Dallas controls the play along the side. Cože, jak mi tam točí? Podívej se, jak mi tam točí. Jo, a gol se to. The puck is scooped up by Pavelski. A pojď. Snapping a pass to Donskoy. A je tady první. Good, solid puck. Já jsem to podělal. Počkej, ty hraješ, jo? Ne, nesmíce. Pojď. Pozor, znova! Jooo! To má začítovaný. Bobane, jak se tady dává report? Dobrý. Alexander, you want to score goals, you got to get to this area of the ice. Jones looked like he was guessing on this one, Enzo. He just dropped into his butterfly quickly and hoped it hit him. It didn't. The Stars have broken the tie. Perhaps they can build on this lead here in the first period. Teď mu musím dát. Pojď. Jo, Brown. Pan Brown. Pozor. Musíme nahodit. Kolmič drží. Pojď, pusť mi to. Co si bytku, jo? Tak pojď. No tak pojď. Dej mu. No, zdržky, no. Jo. To je brzavku.
To je brzovko? Ne, pojď trošky, pojď. Zemí se pořádně. Much safer up here with you, Doc, in the booth. 5 minutes for fighting for those guys. A tad over 5 minutes played here in the first. The Stars lead 1-0. Slow motion. Jaký pohled, bravo! Tohle to byla nepříjemná scéna, napíšu, ale pozor! Hertl ho dostal Dřek. Tak co? Už ho tam masíruje u toho manťáku. Hertl, se nějak nedaří, pojď. Nahodíme, krásný nahození. Málem to píšu povědu a šel mezi nohama. Já jsem chtěl říct mezi betonou. To byla dobrá masílka. Tady jdeme. Ne! To je Brown. Ale Carlson má úplně volno. Carlson ohazuje. Kde mám hráče? Tyhle to hrajou na jiném stadionu, ne? Pozor, tak teď to bylo těsný, Hertl vybojoval. Brown nádherně. Sakra. Ne, pojď. No tohle to je moje. Nesmí. Brown. Nahazuje pěkně, pojď. Masírka. Ty, ale tohle to bylo těsná nahrávka. Brown, masírka. Krásně odstav. Ještě, že se zkus. No tak to se mi. A pozor, už mi tady ujíždí. Dobře, on ti šel střídat důvod. A já jsem teďka nahrál špatně. Ty si k tomu nějak sedáš, kámo. Zakázaný volný. Nepadáš? Mladý nehraje. Kdo vede? pozor na něj, na chlapce. Tak teď vyhrá guli a dát gola. San Jose's got it again. And this play is whistled down. It is offside. Hele ty, nezbedo. Pojď, musím vyhrát. Ty jo, to není možný. Bart? Dobře, to bude zakázaný uvolnění. Nebude, on to bude vyhrát. Ale pozor. Pozor. Ty ve, co to bylo? No. Ježiši, a pojď po ním. Masírka. Tak tohle to... Brown. Really nice move, might help. Good work, stepped on pass. Pěkně, já nemůžu... No, pěkně. No! Ježiši Maria! Lejďáku, ty jsi bezprémní vánoční, kamaráde. Ale pozor, už je tady proti toho Dallasu. Dallas nadává! Tohle to bylo těsný! Ryan, paráda, Bart. A tady je úplně volej. No, sakra, teďka je Dallas trošku pod tím. Nearing the final minute of play. Puck is thrown to Faxa. Skill play by Jan ponechá na výhodu, no mají se utlouzovanou. Jsem vyloučený. Zabíčou. San Jose's got two on this one for tripping. I'm going to give credit to the puck carrier here. He kept his legs moving. He forced the back checker to reach in and take him off his feet. And so begins power play number one. Let's see if it's power play goal number one. And they've won the neutral zone face-off. You win that, and you don't have to chase. They chase you. Now it's directed to Rod. Ale Hertl vůbec. Dobře, ještě zkusíme střelu, ještě zkusíme s Kutapem. Prošel tam.
A už bude konec. Ještě jí zkusíme. A je po všem. And the first period ends. Yeah. Dallas connected once, and that's the only goal. Take a look at the shots on goal, a lopsided total. 11 for San Jose, and 3 for Dallas. The Stars have a one-goal lead. This is the one that did it for them, as the teams are in the locker room. Ondra, musím říct, že já jsem vždycky hrál FIFU, ale NHL je něčím prostě fakt jako zvláštní. Second period about to begin here. Let's take a look back at the first. What stuck out for you? San Jose's lucky to still be in this game after the first period. They had turnover after turnover. I'm sure the coaches addressed that problem in the intermission. Period has begun with one team still short. Some carryover time left. Let's be sure. Let's go! Puck loose, good defensive play. Jak dělá masírka? Dobře, dobře to tam vyšou, dobře, kamarád. Sakra, kde, cože? Viděli jste to? Kde je? San Jose is carrying it in the defensive zone. So Jack continue possession up the board. That hits the goal. Pitching it to Jamie Benn. Gets in. What a goal! To není možný. Krása. What a quick release on that snapper. And so the goaltender did everything he could here, but the shot is just perfect. Sometimes you have to tip your cap. Dallas has enlarged their lead now to 2, and we're in the second period. So much more time to build on that. Let's see if they can keep momentum. Teď už musíme dát prostě. That puck's loose. Good job. Ale masíve, neskutečná masírka tady prosím. And the puck taken over by Thornton. Snapping a pass to Donskoy. Turn to shot. No. Dallas has it in their own end. Já už budu muset fakt jako máknout. Ale mega. No. Kamu. Nevím. Kam jdeš? Play has stopped. There is a signal. We just wanted to see who it is he's taking off. The Stars have been handed a minor penalty for tripping. This is an easy call for the official, Doc. The player made no attempt to play the puck and just tripped up the attacking player. The Sharks go on the power play for the very first time. Let's see if they can capitalize. Hammered! That shot hit a man! No, sakra, tohle je nepříjemný. Pojď. Goes to the backhand. Oh, what a save. No, ale ty už ty vole, to není na to. A quick developing play right in front. Almost looks like he's too close to the goaltender. This is Jango. Under 7 minutes have gone by. Just recently another goal, and so the lead is 2. Yeah. The Sharks win it. Save! Loose, but he froze it. Stoppage of play. Já se snažím rychleji mířit, ale to se tady možný. Pojď. The Sharks win it. Let's go a wrister. Got a piece of it with the glove. Pass attempt to Alexiak. Gains the blue line. Dobře. Dobře. Tak jdeme na to. Pojď. A jak to, že jenom
the most thrilling play in the sport. Got the pad on. Bishop's going to be able to make that save all day. His positioning is perfect. It's not a difficult scoring chance. The Stars with a clean win on the draw. Dobře, to je moje. Dallas back at full strength. Well, they didn't get much done there, and that was a key opportunity for them. They had trouble getting the puck to the net. It seemed like when they shot it, they didn't have enough people getting to the sound net. Dobře napít, right, ale vymeď mu tam pavučinu, já se snažím. Pojď. And they take that neutral zone faceoff. No. He imposed his will. Dobrá práce. Not a free puck now. Trying to go to Klingberg. Enormous hit. I wonder if that hit will change the momentum of this game. To mě tam zmastil. Passing one off now to Ben. Shot. Oh, deflected away. The Stars have gotten to center ice. Dallas controlling play now along the boards. A shot. Oh, that was close. And possession reestablished by Hansen. Slid to Vlasic. The breakaway. Shot into the pad. Proč mě tam furt masíš do tý brány? This shift had to seem like an extra minute for him. He was banged up earlier on it. Still gets out the block. Hele, máš tady hráče. Solid win at center ice. Now what? Tak nedám ani gól. Played on to Spezza. Do prčic! Chytej gólič! Dobře. The Sharks in possession through center. He's all alone. Oh, poke check saved from there. Let's go a wrist shot. Club. Nedrž to. Hadze. Na Míšo. Ahoj, Filipe. Ahoj, Robine. Routine stop for the goaltender. The shooter's going to have to do a much better job challenging him. Zkusíme potom spolu, no. Prý nějaká hra, ve které neprohráváš. Just a bit under 5 minutes still showing on the clock this period. The Stars just widened their lead. It's now 2. The Sharks lug that along in their own end. And he is reefed. That's all we've seen. Big hits by both teams in this period. Wonderful wrist shot. Yes! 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 Díky. Vymecím ti to tam. Já jsem kafičku. He had that wrist shot ready to go in a perfect scoring area. Reflexes usually are able to catch up to something like this, but Eddie, that's a perfect shot. Really accurate, just off the inside of the post. The Sharks have got back to within one and were in the latter stages of the second period. Lots of potential before the horn sounds. They've got the draw. San Jose is in possession now as they move up the wing. Good standing poke. Moving it to Dylan. Time of the goal. 16 minutes, 20 seconds. Passed. That shot came from nowhere. And there's another. Dallas leaves its own end. On to Shore. Great take. Dangerous area. Nice deep there. Pitching this one to Thornton. Possession still as he moves up the wing. Offside is called. Somebody got over anxious there. I don't know if he's going to make a save much easier than that one. He's in good position. It's a rather routine stop. We go down to the benches. It's Ray Ferraro. Word from the home team's locker room is they're going to be short a player for the rest of the night. The injury occurred a while ago. He will not return. Looking to Faxa, and that pass was just off. And so everybody has to go back. Puck is thrown to himself. That's a good solid hit. He'll feel that one. Just when he thought he had some open ice, he ran into a stop sign. That's got to hurt.
40 minutes have been played. A rest is deserved. Looking at the shots on goal through two periods here. 22 for the Sharks and 7 for the Stars. Kids, don't forget to have the opportunity to have a couple of our players sign autographs. Third period about to begin. What did you think of the second? The Sharks are down as we get ready to start the third period. From my vantage point, Doc, they're lucky to still be in this game. They've turned the puck over way too many times. Opening faceoff of the third period. Gets in. Hangs on to that one, and he'll see a faceoff right near it. Bishop's made a textbook stop here. He's in good shape positionally. He makes the save, and he makes it look really easy. And then you can be right. Quick work on the faceoff. Pass through center ice. Fires! Oh. Terrific challenge. Outstanding save. Terrific stop from right in front of the net, but you gotta find a way to put the puck in the net. Boys. And that play is awesome. Jones is able to get his stick hand on it. The blocker save is an easy one for him. Krásně. Kam to bylo, ta nahrávka, kamaráde? No kam to bylo? Burns closes the gap here quickly, delivers this huge hit. Normálně. Ne, já vyhrávám boli. Dobře. Ne, kamaráde. Co jsi mi tam... Jsi vyloučenej, no? Hlavně, nezranil jsi mě? No question, a penalty there, Doc. Anytime you see a player elbow up, put him in a box. The Sharks' power play gets another chance to operate. Hasn't been effective yet. Good face-off win. Ooh. No! Jako kam tohle bylo, kamaráde? Vysvětli mi. Kolik frajerů? Pojď! Yes, it's score! It's score! Je to dopíče. Ahoj Majku a zdravím i tvého syna. Kde jo? Hello. And so sometimes your best is up. That is a perfect shot up over the glove hand. The goaltender just was not able to get to it. San Jose's third period goal. Jsi pořád věřen, jí se vám netušit. Není by napíše fůj. Plus the momentum seems to have gone to them. Řekni, že ne, fůj. They win the draw and will now set up an attack. Cut in half by Roussel. The Stars are starting back in the defensive zone. Directing that one to Roussel. Moved along and in. Kolmičtuš, válej se. Ty jak mi ty jsi to viděl? Aha, oni to neukážu, to je škoda. Under 7 minutes off the clock in the third. The winds have shifted yet again. This is going to be an interesting third period. Solid clean wins. The Sharks are going to push. Push. Ty jak je? Jdeš ven, víš to? Jdeš ven. Jdeš ven. Ty jsi mě tam zase skákal pod nohy. He's got
that great stick position. Stick is on the ice, but unfortunately takes the skates out from under him. Anything you do once, you can do twice. Let's see if that applies to this particular power play. Good. San Jose's in control of the puck. What the hell is this guy? The shot. Down. One timer. They can't find the target. In this situation, you have to get to that. Just a fire right at the goaltender. No mám ho. Ten se to ale strašně škubá. Ten se to strašně škubá. Nevím, proč se teďka strašně škubá najednou. Ne. Ne. Fakt? Hlavně nechápu, proč se to teďka ta škubá. Ale úplně neskutečně se to škubá. Nevím, jestli vám taky lidi, ale nám se to hrozně škubá. They were good early in the game. They were able to be successful with the power play, but this one wasn't very good. It's a shot. Ujak mě to chytnu? Covered. On mi nám se do tebe najel. Ty zbytku? Bishop's gonna be able to make that save all day as positioning is. Jo, tady ty rohy, no, vypadá jak čertík, no. Snad se to bude, co to nebude problém, nějak se to kouše. A hockey game is one of lead changes and this one has to kouše. Co nevidíš? The stars have it up the wing. Great opportunity, but the pad didn't connect. Já nevidím. Nice keep with the blue one so the attack can continue here. Kde? Já. A teď si to hrozně kouše, hrozně si to kouše, nechápu proč. Přestaň se vztykat. No já taky nevidím, že jo? Myslíš, že to mám jenom já? Ty, trumpeto. Jde, že já tady zkusím jenom něco ponastavit. Nevím, proč se to kouše najednou z ničeho nic. Zkusíme udělat tohle. Ne, pojď. Picks it up back there. The Sharks leave their own end. Ne? Wait. Charging down the ice, he won the race. What's up, boy? Co je? Tebe rozhodila ta pauza o tom? Já to chápu. You get this close to the goaltender to puck on stick, you gotta snap it quick. Really good positioning. He's in the butterfly where he's got most of the net covered. Oh, now my high five. Obviously a hole in the pucks behind him. Ale máš ještě 4 minuty. Tie here third. What do next? How will they start to play this game? Aggressive, passive. Neutralize face. Ale už si zase vzniká, že jo? Kde? Soustřed se, no tak to víš, že se snažím ti obrát, že jo? Kam to nahráváš, Daničku? Nice pass ahead to Couture. Fires. Last minute to go in the third. The Sharks up the wing, luck the puck. Big chance. Pozor, že útočí. Picks it up in his own. Na pozor, je tady Hanzal. Into the end of attack. Let it go. To se nemůže. Controlled by Thor. Ty? Nesmí. Defense to offense begun by Dylan. Seeks the corner. Tak mě hned zmastí, ne? Ne, já jsem nic nemáčkal. Máš poslední šanci. Máš poslední šanci. Střílej už. Uuuu.
ale hrál dobře, hrál dobře. Hrál moc dobře, akorát, víte co, on se potom, jak se to říká to slovo, vytilkil. Co tam čteš? Ach jo, Mike Vede, Senátor musí vyhrát, hele. Když mi bylo 5 let, hráli jsme s tátou NHL 2007, tak mě valil jako svině a taky jsem byl z toho nešťastný. Teď mu to vracím já. Uvidíš, že za chvilku mi to budeš vracet, já tady budu. Ne, a ty, kiš, Potter. Co? No a kdo to... Já jsem si potom chtěl zahrát tohle. Jo, on tam má potom Quantum Break, no, si chce zahrát. Cože? Tak, a teď zkusíme to spolu, jo? Jo! Teď uvidíte, to je ta věc, kterou my bychom spolu chtěli nahrávat. Že bychom hráli spolu v jednom týmu, playoff, a zkusili bychom vyhrát Stanley Cup, jo? Tak hele, pojď. A dáme na stejný tej, dají to oba dva doprava, jo? To dáme, jo? Nevíš, která je prava? Dej to doprava. To je pravá, jo? Já tě asi trefím, kámo. Tak a teď dáme si národní týmy nebo NHL, co bude lepší? Já nevím. Milouši, ne, tak to nedělá se, nemůžu nechat to vyhrát. Musíš to prostě ten kluk vybojovat. Čau. A tak jestli chceš dělat kraviny, tak toto. No, tak já nevím, co si vybrat. Tak nám, tak hele. Tak ty musíš vybrat. Ty jsi nemohl vybírat? Ne. Jo. Jak play, co je nazdar? Tak mi řekni, tak co dáme? Co bysme mohli dát? Počkej, hele, národní, národy. A co za národy? Zahrajte si Minecraft. Hej, hele, pozor. Já mám Minecraft. Já mám tady. No, má ho tam, no. Tak počkej, já se potřebuji to. Národy, tak počkej, tak dáme národňáky. Tak národňáky jsou... No ale počkej, já tady musím dát taky nároďáky, ať je to to, ať je to, víš co. A tady náhodně vybrat, tak proti nám náhodně, ne, Kazachstán ne. Norsko ne, Kazachstán, Francie, Dánsko. Za který tým dáme? Ale jo, dáme proti sobě Slováky. Dáme proti sobě Slováky. Nic proti Slovákům, ale musíme porazit. Že jo. Tak a my si dáme Českou republiku. A teď já nemůžu, takže musíš ti vybírat Českou republiku. Jo. Tak najdi Českou republiku. Tak to odpálkuj. Dres asi tam, no. Dobrá. Má tam, no. Tak jo. Jako, my nemůžeme hrát spolu? No, tak to jsem odpal taky. Tak to vládáš ty, no. Nech jim tohle. To by nemělo, ne? Nebo jim dej bílý možná, ne? Dej jim radši bílý drezy. Počkej, aha. Ne, tak nám nech bílý, ty bílý jsou hezký. Jo? Tak je potvrď. Tam potvrdí to, dobrý. Tak tam jim taky potvrdí to, a jdem. Jo. A odpal to. A jdem. Ty jsi byl zelený, já byl červený. Co? Hrajeme spolu, jo. No. Takže musíme si nahrávat, anebo si nahráváš i sám sobě. A musíš sledovat, jestli to kolečko pod ním, jak je to vždycky pod ním označený. Jestli je zelený nebo červený. Ty máš zelený a já mám červený. Jo? Pleased to be joined by Eddie Olczyk up here in the booth and Ray Ferraro down near the ice. Ray will be allowed to speak a little later after the first few goals. Sorry, Ray. There should be some pretty good firepower on display. Takže hele, pojďme do toho. Tady někdo je já jsem na buli. Jo, a ty jsi ten zelený, jo? Musíš to. Kde seš? Ty jsi v offsideu. Ty jsi mi vepředu. Musíš se označovat hráče.
Teď jsi ty, jeď. Teď jsem zase já. Musíš si to normálně, si to označuješ. No označ si ho. Ne, jak se označuje? To bude sranda. A je po něm. Teď mám já. No tak já ti nahraju, jeď. A máš ho tam, a jeď. Jedu ti na druhé straně, jo? Když se si nahrávají jakože i ty, jo? Hrají to, jako by si hrál sám, jo? Oni nám dali gól. Hrají to, jako bys to chtěl hrát ty. Ale já to potom nevím, kde je. To je jedno, hrají to, jako bys chtěl hrát ty, prostě. Teďka jsem Schuster's usually pretty responsible defensively, but he gets caught. Počkej, já to musím na chvilku dípnout. Pardon, omlouvám se. Standa nám poslal donate. Víš, co to je za číslo tohle? 100 milionů to není. 100 tisíc? Ani 100 tisíc. 1000 korun. 1000 korun nám poslal Standa. Stando, děkuju moc. Ty blázne. Děkuju moc za 1000. Ty vole. Děkuju moc. Stando, děkuju. Ale to jsi nemusel, to je jako moc, ale děkuju. Děkujeme. Tak pojď hele, jo. No a jeď, když jsi ty? Najížím ti, vol volnej. No jo. Kde jsi? Označuj. No a jeď, označuju. No dobrý, a pojď, najdi mi přibránu. Nahrávám. Ježišmarja. Už to mu rozumíš trošku? No pěkně, dej mu. Dej mu čou. No a dělej, na něj. Nahrávám, jo, kde seš, nevidím tě. Protože vedle mě. Najdi mi před bránu, jo? Nebo počkej, kde seš? Tak já pálím. Seš tam? Taničku, bojuj! Kde seš? Tak. Nahrávám! No! Jožeš, tak to bylo pěkný, ale! To půjde, my se to naučíme, já věřím, že se to naučíme, a pak tady všechny rozdrtíme. Krásně, je to tvůj, jo? Najížím tě. Dobře, je to tvůj furt, víš? Víš, jsi zelený. Kde tě mám? Sorry. Já, škoda, ale dobrý, už se v tom. Je tady prosím někde ten Standa? Kde seš? Tady! Já se jdu dopředu. Škoda. No to je zakázaný volnit. Stando, moc si děkuju. Opravdu moc si děkuju. Já teda nevidím, jestli tady někde píšeš v tom chatu, ale moc krát ti děkuju. Tak co, je to tvoje? Kde seš? Ne, ty samé, ne, dobrý. Kde seš? Já tě nevidím. Nahrávám. Kde seš? Nahrávám ti. Pojď. Teď ti nahrávám. Tak, označ si ho a pojď. No a pojď, drž se ho. Skvělá. Dobře, máš to. To půjde. Jo, Standa je fakt borec, to je neuvěřitelný, jako 1000 korun je prostě hrozná raketa. Nahraju ti, jo? To jsme udělali spolu. No jasně. Hele, tak jo, já ti nahrávám. Dopředu, pojď. Kde seš? Já jsem ho musel zkusit, jo? No, pojď, bojuj. Kde seš? Nevidím tě. Tak pojď. Jsem před bránou. Ježíš. Máš nebo nemáš?
Vracím se, pak se vrace, jo? Je tvůj! Ne! Dobře, máš ho, pojď nahraj, jsem tady. Měl by to dát tam doprava. Tomáši, zatím to zvažuju ty vydělávačky. Pojď k sobě někoho. Dobře to vyšlo. Jo? Ty jsi měl? Bojuj. Leníško, nesmí! Pojď, dobře, jsem tady, dobře. A jdeš se mnou nebo ne? Ty jsi se označil pozdě, označuj se rychlejš, jo? Já tě potom nevidím. Říkaj mi pravá, levá, dopředu, dozadu, jo? Sedí si pořádně. Ale jde. Tak spolu, jo? Teď jsme to prokoušeli. Je tvůj? Je tvůj. No, pojď, nahraj. Počkám. 7 moje. Je ti 7? Ne, to by je 10, že jo? Ne, 4. Jo, počkej, já nedávám pozor. Pojď. To by je offside. Ne, nejsou mu 4. Tak pojď zase spolu, pojď. No, máš to. No, duti. Výborně. Škoda. Už to trochu rozumíš? Ne. Cože? Já nevím, jestli to jde přehodit. Jde to nějak přehodit, aby mohl být na body on? Musíš se mnou. Tak jo. Teda já nevím, kdo je kdo. Můžeme tomu... No, jsi mnou. Jdu po ně... Je tvůj... Dobře, mrázek! Máš ho, jo? Leníčko, musíš bojovat! Musíš bojovat! Já bojuju! Co, jako nás porazí Slováci? Chceš, aby nás porazili Slováci? Tak pojď, teď, je to na tobě. No, je tvůj. Jedeš pro něj nebo ne? Tak já ti nahrávám. Jedu dopředu. Jedeš dopředu, jo? Jedu ti tam. No, střílej! Jožeš, to je škoda. Dávám ti, jo? Střílej! No já jsem netušil, tak radši to vždycky střílej, jo? I za mě, jo? Kde seš? Já pálím, jo? Jo! Ne, no goal? Jak to? On tam ukazuje, jako, že neplatí? Ty jsi něco udělal? Víš, tady Freda? Jakože neplatí? No tak to ne, mají zaplacený Slováci, jo. Tak pojď, připrav se, že ti ho vyhraju, jo? Dobře, máš ho. Kde seš? Dobře, jsem ti. Je tvůj, jsem vepředu. A ne, ty se tam nechceš! Kdy jsi pro něj jel? Sedni si pořádně. Ty máš na sebou tu zelenou. Pojď, nahrávám ti, jo? Pojď, nahrávám ti. Dobře. On mě tam drží. Je to tvoje, jo? Zkusí vystřelit, to je jedno, zkusí vystřelit. Nesmíš mi nahrávat, jsi tam sám? Co jsem ti řekl? Zkus vystřelit? Já to vím. Když budu tím přijedat... Já nejsem tak dobrý. Ale seš dobrý. A to jsem to zapomněl mačku. Je to tvoje. Leníčku, jedeš se mnou nebo ne? Já jsem úplně... No! Jseš tam? Tady! No nemůžu, když nejsi před bránou. Tady! Kde seš? Já tě nevidím! Musíš se přepínat, nemůžeš rád... No! Tak to je v háji. Dobře, mráze!
Dávám ti, ne, nedává. Když jsem ti snažil se nahrávat. Přepínej. No přepínej se. Jseš furt ten samej. Je to tvoje, jo? Ne, pojď mi. Jdu po něm. Dáváš nebo ne? Držíš? Musíš mi říct, jestli držíš nebo ne? Komunikuj se mnou! Co je? Ty má, jako máme čurací pauzu, jo? Pojď tudy. Já zatím proberu s trenérem strategii, jo? Tak trenére, podívej se, pravý křídlo. Hlavně se nepočurej. Já si to zatím přečtu, co nám tady píšete. Já se snažím, ale jak mi tady píšete, já se hrozně omlouvám. Standa. Už to vidím. Každý měsíc to budeš mít, zasloužíš si to. I díky, je pro mě Vodko lepší hrou. Stando, děkuju, ale nemusíš, jako děkuju. Jako, hele, když zase bude to znít blbě, blbý kilo, bohatě stačí. 1000 korun je prostě raketa. Aspoň teda pro mě. No jo, čurací pauza, musíme, víš co, trochu potrénovat. Nějak se v tom ztrácíme. Čudej. Hlavně se teď, prosím tě, hlavně se teď do mísy, jo? Ne, že počuráš zase prkínko. Já mu to tady musím takhle vystlat. Já nic proti Slovákům nemám, že jo? To je taková ta... Pojď, to je taková ta hokejová rivalita, že jo? Jseš tady? Jo. Tak pojď. No, zatáhni si prosím tě, no. A mě nám to ukáž prdel. Cože? Tak. No počkej, můžeme hrát, já ještě nemám v rukou nástroj. Máš to. On se to... No já... Když má nad sebou červený, tak jsem to já. Jakou barvu máš ty? Jakou barvu máš ty? No. Tak pojď, jo. Kde tě mám? Jedu ti. Výborná kombinace. Haší. To nebyl sačas. Ivo. Bitka. Kdo bojuje? Ty? Dej mu do držky! Vůbec se s ním neto! Rozbydlil! Ty vás si... To je chára! Dělej! Dělej! Takyho! Dělej! Pěkně! Dej mu do držky! Dělej, mačkej! Dobře! Ne! Pojďme ho! A tak byl to chára, to je prostě dvoumetrovej... To je dvoumetrovej prostě frajer, no. These guys will have 5 minutes to get back dressed to get ready to go against some point. Nahrávám a hned pál, jo? Máš ho? A ty se nevracíš? No tak kde seš? Musíš se označit. Tak na. Pojď, jedu ti. Proč? Tady. Je tvůj. Vracej se, tak se vracej, ale jsi druhý. Vy ten tam druhý se vracel. Kde tě mám? Označuj se. Na druhou stranu. Kde seš? Dávám. No to promách. Pojď na Sibiř, kámo. Bacha, pojď, je tvůj. Co je? Offside, dobrý. Dávám si, kafe. Musíš se mi víc označit, nemůžeš jenom jednou. Ale nám se to seká, já nevím, proč se to seká. Já nevím, kdo je. Ale víš, ty jsi to ty, že? To vidíš, ne?
No, proč se proti němu bojuj? Ty kráso! Víš co, tak hraje jako by sám za sebe, jo? Jako kdyby to byl ty. No protože to nehraješ, ne? Koukněte na něj, jak se trucuje. Na. Dane na. No tak hraj ty, já tak budu koukat, jo? Já ti jenom budu jako vyhrávat, to jinak hraj. Já jak bys to hrál ty, co? Hraj prosím. Tak, kde tě mám? Já zkusím vystřelit, jo? Kde tě mám? A furt označuj. No, pojď, jsi to ty. Ne, proč vidíš ven? Neníčku, proč jsi viděl ven? Jsem tady. A tak mi musíš nahrát. Já jsi to ty. Já to vím. Jseš v offsideu. And this is his drop back. He's going back to get organized. Když jsi v offsideu, doesn't take long to see if there's an opening. Věc to offside uleničku. Přepni se na jinýho hráče. Tak, pojď sem tady. A pojď jenem jedem. Kde tě mám? Vidím tě na druhý, pojď palit. On mě zblokoval. Dobře. No couvej. Dobře, ty to máš? Jsem tady. No jsi to ty, jo? Já jsem tam byl. Já jsem tam byl. Já když jsem se označil, jsem to viděl. Synovi je 7. A teď jsem prohrál, protože jsem čtu. A bojuji proti němu. No označuj, když se neoznačuješ. No nevidím, že jsi označený. Teď. Tohle to se hrozně kouše. To jsme prohráli. Ty se neoznačuješ, říkaj, já to vidím, že k němu jede úplně prázdně. Já to schválně nemačkám a ty to vůbec nemačkáš, to označení. Čím označuji hráče? Jím, jo. Tímhle ty označuji hráče. Nebo ne, tímhle jo. Tak pojď. Teď už musíme ale fakt dávat góly, tak. Nicely into the zone. He's in front with it. Jsi za bránou, proč jsi za bránou? Protože se to seká. No napadni ho. Tady. No víš, já ti dávám, kde seš? Ne, ne, ještě tam jeď. Dobrý. Nahrávám. Kde seš? Já jsem. No máš to. Ale Daničku, máš to. No já, a tak já to taky zvládám, že jo, když se to useká. To je ale hrozný. Jako co mi UPCčka se udělalo s internetem? Tady jsem ti nahrával. To jsou zase jako souboje v týmu, jo. To se jako budeme hrát v týmu, jo. Tak jo, budeš mít menší výpad. Teď se vsteká, ne? Když prostě se to neto. Ale fakt se to vsteká, já nechápu, proč se to vsteká. A přitom předtím, jak jsme hráli s klukama, tak to běžel úplně super, já jsem tady ještě s ním. Jako po másle. Jako po másle, přesně. Pojď. Na mě. Quick work. Je to tvoje, jo? Je to tvoje. Pěkně, ale zavařili jsme. Přestaň se sekat, prosím tě! To je pravda, tam se to neseká na televizi. Co? A tak mi musí, já proto jedu a ty mi to stopneš? To je, tak to je neuvěřitelný vidíč. Dobře, pojď, kde tě mám? A pau! Ne, jsem tady. Pojď mi to. No protože jsi mi hned nenahrál, že jo? Tady. Kde seš? No tak pau. Zase nevypálíš, no tak já ti říkám pau. No. Oh, he's got this, but can they
To ten golman tam chytá neuvěřitelné věci. Ty vůbec nepálíš, já ti říkám pál? Ty mi to měl pozdě. Já už to... Jak pozdě? No ukaž jim, jak se umíš tekat. Ukaž jim. Že jsi po tátovi, že se umíme stekat tady všichni. Ale hraj? Dane, takže nebudeš hrát. Jo, bys to věděl potom. Jenom abys to věděl. No tak, kde tě mám? Nemůžeš jet za mnou, musíš se označovat. Dane, jde to. No hraj? Mačka. Solid clean win. Team Czech Republic's recoiling back their own end. Pitching this one to Yager. Shoots. Score for Team Czech Republic. A to jsi takhle nemohl hrát celou dobu? Protože jsi tam nebyl. No já jsem to... Cože? Protože jsi tam nebyl. Kdybych tam nebyl, tak bych tam to udělal. Was key to be able to snap this one home. Mladý těsně předtím usnul, ale jako turnaj jako vydržel celý. Pojď, Dene, dáme. Máš jo? Kam ješ? No tak ty mi nahraješ, to je... No ale nahrál jsme hrozně blízko, musíš dopředu. To ti dávám, pojď. Nesmíš mačkat všechno. Já to mačkám tady to, aby se to... A ty, a potom... Jedem. Nezjídám, jo, všem. Dezmar a trápení. The lead has just been cut in half. Let's see if there's a shift in momentum. They've got the draw. Moving it to Tatar. Gets in. What'll he do? Je to tvoje. Nepuso. Standing safe. Difficult opportunity. Jedu ti, jo? Dobře. Opportunities than that. Great save. No! Fires! Miss! Having a heavy shot like this. Great, but you got hit the... Chápeš, proč se to seká? Slovakia is on the move. Hoping to wheel it up the way. Dobře to tam vykryl. Tohle bylo moc pěkný. Krásně jsme si to rozdali. Jen dávám ti dopředu. No. No. Jo! Platí nebo ne? Já vůbec nevím, kde byl. Jo! Hele, Dane, teď máme poslední příležitost. Rachna kachna to letí, jasný? Ale jestli to nebyl. Jo, byl? Ale oni si dali vlastňáka. Takže to neplatí. Že? Nepřihlasuj nám tam ty útoky. Ty nám přihlasuješ útoky. Jo, platí. Je tam. Ještě jeden. Bože, to prodáváme furt. A máme na to jenom 3 minuty, jo? Teď musíš hrát jako život. Pojď. Dobře. Kde seš? Dávám. No dával jsem to tam, akorát jsem to chytil já, že jo? A pojď. Pojď. Vyhrá buli. Jo! Balí! Je to tvoje! Kde seš? Tady! Dávám! Ty on mi to zablokuje! No ne! Nějaký gáborík tady! Dávám! Ty vole! Co to je? Ale to se... Pojď, jedu! Jedeš! Jedu s tebou, jo? Na druhé straně! No jeď! Dane, ale to ne.
Pojď, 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 ještě máme 38 vteřin. Pojď, cílej, cílej. Nesmí to, tak. Máme poslední 30 vteřin. Teď všechno, co bude, tak cíle na bránu, jestli? Všechno, co dostaneš, palí na bránu. 29. Jo, teď nenahrávej dopředu, pět. Jde na to, vyhrát bude, pojď. To není možný symbol. Bojuj! To bych se tam srazej. A jdem, 20 vteřin, kde ti mám? Dával jsem ti to ale. Ne, ne, ale on mi tam blokoval. No tak. Hotovo. Hotovo, prohráli jsme. Máme se ještě hodně co učit, kamaráde. Máme se ještě hodně co učit. Stats can be deceptive. The shots on goal were really lopsided, but the score was tight. Sometimes you're gonna have games like this where you get a lot of pucks in the net and they don't go in, but you win the game. No, musíš jako že se vracíš. Some nights are special in memory. Takže nám tam jeden gol uznali, tudíž jsme prohráli na to, že nám uznali jeden gol. Počkej, počkej, počkej. Komentář potom. Dobrý den, my jsme tady z televize Sport. Jaký máte pocity? Dobrý den, my jsme sportovní redaktoři, my jsme vám drželi palce, jaký to je prohrát se Slovenskem? Ale tak někoho. Líbil se vám zápas? Ne. Co byste zlepšil na tomhle zápase? Ne. Neslyšíme? Ne. Takže si myslíte, že jste hrál dobře? Ne. Takže je co zlepšovat? Ne. Co váš parťák, hrál dobře? Jo. Takže... Táta hrál dobře? Jo. No tak to je super, takže budeme se těšit na další mistrovství? Ne. Porazíme příští Slováky? Ne. Mějte se hezky. Ty vůbec nemluvíš, ty seš teda. Já říkám pořádka. No já vím. Tak až se mě zeptáš, tak já ti řeknu, ne? Abyste věděli. Nehle! Nehle, OK. Jak se styká. Jo, ty to je nejlepší. Tak jo, lidičky. Co ještě? Nech mi to, ano. Já si už zahrám Minecraft. Tak, ne. Pauza. Tak, já si myslím, že stačí. Doufám, že se nám to trošku aspoň líbilo. Napište, jestli spolu teda máme jet to potom to playoff. A zkusit vyhrát společně playoff. Vidíte, že to teda jako docela mordor hrát spolu. To budeme jako, to budeme docela naštvaný tady. Malej vsteklon. No seš vsteklon, nech si vstekáš. Nejsem. Jo. Takže jo, takže za mě děkuju a když tak si dáme potom vodko. Nic neslibuju, teď dám určitě pauzičku, jdu si vzít činky a makat na sobě, jdu si zamakat a ty bude, co budeš dělat ty? Cože? Já tě neslyším, já tě neslyším. Takže tak. OK, děkuju moc, mějte se hezky a čus. Čau. Čau.